Ahoj Pavle. Já ti děkuju za tak vřelé přijetí. Děkuji. Dobrý večer vám všem na našem dnešním opravdu řekl bych velmi komorním, ale o to příjemnějším setkání, které dneska už slavíme v rámci pořadu Kupe v lese v 33. vydání. To je důležitá okolnost, protože v podstatě náš pořad se dostal do svých kristových let a v podstatě co nestihne do tohoto dílu, to už nestihne. Čili já samozřejmě pro vás, pro všechny, kteří jste tu třeba poprvé, tak musím představit celý ten inscenační tým tohoto pořadu, který je jako vždy kompletní. Čili pojďme začít u mého každotýdenního hosta, ovšem tentokrát bych spíš řekl už mého tady partnera, Karla Krautgartnera, který je solistou Příbramského divadla v Příbrami. Dobrý večer, Karle. Děkuju. Dobrý večer. Děkuju za ten krásný a za to krásné a vřelé přivítání. A Pavle, celé to přivítání by zdaleka nebylo kompletní, kdybych nepředstavil tebe, autora, moderátora celého pořadu, skvělého rozhlasového dramaturga, ale nejen to, i autora. Ano, autora, zejména rozhlasových her a inscenací Pavla Pláteníka. Pavel Pláteník, přátelé, pochopitelně tento pořad by mohl takto pokračovat ještě několik hodin v našem vzájemném představování, ale jeho podstata tkví v něčem jiném. A sice v představení hostů, kvůli kterým jste sem přišli, kteří samozřejmě jsou přichystáni tentokrát. A tím prvním je velmi vzácný host, hudebník a frontman kapely Sto zvířat, Honza Kalina. Já bych ho poprosil sem k nám. Dobrý večer. Kapely Sto zvířat, což je kapela, která v podstatě už patří dneska ke klasice hudebního zázemí Československa, České republiky a tak vůbec, hlavně ska. Mě by zajímalo, jestli jste vlastně se ska začínali už vždycky, nebo jste se k němu nějak propracovali a jak? No, my jsme začínali se ska vždycky, akorát jsme nevěděli, to je ska. On to tenkrát nevěděl ani nejznámější vlastně hudební matador Jiří Černý, protože zkrátka tady se tušilo jako, že reggae je něco takového, co přišlo z Jamajky a ska je vlastně předchůdce reggae a je to vlastně jako, když si pustíš reggae dvakrát tak rychle. Mm-hmm. A my jsme v 80. letech kamarádili hodně s Kubou Suchým, syn vlastně Jiřího Suchýho ze Semaforu, a ten nám pouštěl takový zajímavý kapely Madness, Selector, Special, za nás to strašně líbilo, že si to dělali srandu a my jsme tenkrát vypadali tak, jak vypadáme teď většinou, takže jsme věděli, že hudba, kterou budeme dělat, musí být vtipná, protože jinak jako s tímhle tím ksichtem do heavy metalu nemůžeš jít, že jo? A to byla teda jediná jako možnost, teda heavy metal nebo skáčko, jo? No v podstatě s těmhle ksichtama, jo, no, ještě jsme, no, ještě, to ještě rokem, mě trošku rokem, jo, tam byl taky cítit, ale mně se prostě bavila ta druhá doba na tu kytaru a ten saxofon, který hraje ty melodie. A s Tomášem Belkem vlastně už je to taková okřídená historka, jsme tuším týden bydleli v Nerudově ulici v Bystru, kde jsme vymýšleli název. Já mám ten zápisníček do dneška umlousený, schovaný a tam byly zajímavý názvy, padaly, já nevím, trolejbus, rolníci jsme se měli jmenovat jako zbyvalo, to nám přišlo vtipný. A pak nějak já někdy nad ránem jsem zařval 100 zvířat, to je prostě perfektní, budeme jezdit do světa, to se bude líbit, že jo. Oh, no jo. Vůbec jsme nevěděli, co budeme hrát, nevěděli, jo, jestli to s náma bude hrát. A do toho světa jezdíte teda, jo? Jezdili jsme v 90. letech, jsme jezdili hodně. Jako na Moravu a tak. Přesně, no. Takže asi Slezsko jsme občas jako štrikli. No, tak to jste se dostali do zahraničí, no, no, to je hezký. Prosím tě, ty jsi měl otázku? Neměl, já jsem chtěl jenom říct, že taky jezdím s divadlem na, do zahraničí. Do zahraničí, no. Do Maďarska. Hodně. Do Maďarska. Tam není jazyková bariéra prakticky. A ty navíc jsi srozumitelný divadlo. Ty jsi navíc mimořádně maďarštinář, takže... No to navíc. A hlavně jsem pohybově strašně nadaný, takže my ty naše čistě činoherní inscenace v tom divadle vždycky tak trošku posuneme do takového pohybového hávu. A Maďaři nám rozumí. To je dobře, vaši Maďaři vám rozumějí. Mě by zajímalo, jestli vy jste vlastně se dostali skutečně do toho cizojazyčního prostředí, jestli to je vlastně takový oříšek všech českých kapel, který jako jsou zavřený tady těma hranicema, možná tím československým ještě, jak je to u vás? No, u nás přestože se domníváme, že Tomáš Velko, výhradní textař, píše nejlepší texty na světě, tak jsme se dostali
byť jsme měli zpívat česky, což vždycky ten promotér zajímavě jako chtěl, i třeba v Spojených států amerických, kde byl, jak jsme říkali, tak to je přece divný, ne? My jako s těma tlustýma žlutýma vránama, s těma písničkama našima, budeme rád někde a říkám, ne, ne, to prostě musíte striktně zpívat česky, nám to pak došlo, že to vlastně jako kdyby přijel sem mongolský státní cirkus, tak taky chceš vidět pořádný Mongoli, že? Ty jsi říkal, že ty vaše texty a tak dál jsou vlastně spíš takový trápení starších mužů a to hrajete od mládí. No, my máme dokonce jeden text, že jsme se narodili v 5 letech, takže... No jo, ale to furt není starší muž, to se na mě nezlo. No, když jsem se narodil, tak jsem vypadal už jako starší muž, mám rozstřely prakticky až k bradě, měl jsem 7-kilový dítě, už v 65. jsem byl jediný, takže... Jako v republice, jo? V republice, myslím. To jsi nějak zjišťoval, nebo? No, to mě zjišťoval pak tatínek, který se mě vlastně nechtěl vyzvednout. Protože to neunáš. Na štvanici. To bylo možná naštvaný za tu maminku. No, ještě jsem se na mě na štvanici, takže táta byl naštvaný. A opravdu dokoukal Wimbledon, vím, že matka už tam stála s tím hovadem prostě. V tom okně a on furt koukal prostě, až se to dohraje a já měl ještě nějakou takovou tu modrou tinkturu na držce, no hrozně. Jo, no, pojďme ale o těchto opravdu smutných vzpomínek na dětství a v tvém případě spíš na mládí vlastně, protože tobě vlastně hned po narození vlastně začalo mládí, jo. A střední věk přišel okolo druhý třídy. Takže tomu já rozumím, nicméně přesto je pozoruhodný. Pozoruhodný, že v současné době vlastně vaše poslední deska je deska pro děti. Je to teda něco, čemu ty bys psychicky vlastně vůbec neměl rozumět? Nebo je v tom přece jenom nějaká snaha se do toho dětství vrátit? Ne, to vůbec ne. Já myslím, že dětství jsem měl opravdu příšerný. To je spíš snaha se pomoctí, protože my jsme vlastně s Janou Jirinkou, taky zakládající členkou, a s Tomášem Belkem jsme bývalí pedagogové, respektive Jana na to stále drží. A my jsme vlastně trošku se s Tomášem Belkem rozhodli, že napíšem album pro děti, aby jsme se malinko pomstili, aby ty děti prostě neposlouchaly takový ty písničky od těch různých, nemusíme jmenovat, ale aby věděli, že prostě jsou věci jako ušní mas a že i holčičky prdějí a prostě rostou chlupy z nosu rychleji než fousy klukům a takové jako pěkné věci, které si myslím, že je třeba těm dětem říct, že jako, když pak si pustíš ty dětské zpívánky, tak mě to nějak nebavilo. Tak jsme říkali, pojďme trošku do nich a myslím, že se nám to docela povedlo. No tak zdá se, že jo, vy máte vlastně sérii dvojkoncertů teďka, jak ty hrajete, že jo, pro dětské a potom pro dospělí. Jak jsou navštěvovaný? Už na vás chodí víc dětí než dospělí teda? No, ono to, se to těžko poznám, že teď jsme třeba hráli na flédě a já mám pocit, že ty děti tam skoro nejsou, ale jak jsou malinký, tak je tam strašně moc právě. A je to dobrý, protože přesně je to tak, jak já jsem si přál, to znamená, vepředu stojí ty dětičky, za nima stojí ty matky, ty si něco tam řešejí a vzadu stojí ty tátové a chlastají u toho baru. A to je prostě perfektní, že pak oni odcházejí někde v 5 hodin, že tátové jsou nalitý, děti spokojený, vyběhaný, maminky si sdělili drby a my se vlastně opláchneme a jdeme hrát večer jako pro to dospělý publikum, takže pro nás je to samozřejmě náročný, ale je to milý, když už někam jedeš, my jdeme v 15, tak si to prostě užijeme dvakrát za sebou a zase víme, jsme chytří bývalí pedagogové, víme, že děti prostě vydrží poslouchat tak 50 minut, pak už je to jako prudí, tady ten koncert je kratší a nám se to baví. Ty jsi samozřejmě zmínil, že jsi se věnoval taky učení a tak dále, ale nejenom, ty jsi měl nějakou takovou, že řekněme, výtvarničko reklamskou jako minulost. No já bych mám takový 7letý cykly, nejen v manželství teda bohužel, ale i vlastně pracovní, takže já jsem 7 let učil na gymnáziu a 7 let jsem dělal takovýho toho art direktora v reklamní agentuře. Jak takže to šlo? Šlo by to pěkně do dneška, když jdu drogerii, tak půlka věcí jsou moje jako Kolon, Cilit, Bank, všechno. Vanish, jako ty názvy, jo? Ne, no tak to samozřejmě to je nadnárodní, ale jako ty slogany. To furt jede takhle dlouho. To dlouho, furt jede, no. Já jsem jeden čas, jsem prostě vždycky, když jsem se našel nové děvče, jak jsem vzal do drogery, aby viděl, jak jsem šikovný. A říkal, ne, jo, tohle tak, skvrna špíny se zbavíš, ne, jo. A pak už se mi z toho chtěl blít, tak jsem rázem odešel. Z těch teda, z té drogery, no. No, ze všeho, no, ze všeho. A co byla takový pro tebe největší voříšek, se kterým jsi opravdu lámal hlavu a nešlo to? Tak když jsme zjistili, že teda tyhle ty čistící prostředky ti docela šly. Ty byly dobrý. Já teďko ještě občas takhle mě zavolají a dělám takový ty televizní reklamy, který prostě dostaneš z té Ameriky a ty musíš vybrat ty herce. A teď jsem dělal Nutellu. A tam to mě hodně baví, že tam je jako aspoň minimální náznak vtipu, je tam nějaká taková rodina. A jakž tak mezi těma všema vložkama a těma to docela jde. A nějak jsem ty špatně jako spočítal ty herce a teď tam prostě jsme seděli, že jo, a tam ty slova, vždycky dáš slovenskou verzi, někdy maďarskou dokonce režíru a českou a teď tam prostě jsem zjistil, že tam není ten kluk, co má říct, prostě takový puberťák,
slovensky má pozdravit tu hlavní hrdinku, která tam mezi tím mladýmu tak nějak maže chleba nebo co, takže já jsem prostě skoro v 50 letech, jsem si dal ten bonbon mentolový a šel jsem k mikrofonu a říkal, čau tě! Ne, špatně. Čau tě! Ne, ještě byl. Čau tě! Čau tě! Čau tě, no prostě 40krát jsem dělal čau tě a dneska, když to vidím v televizi, tak jsem šťastný, že s ním jako 20letý Němec, který to promiň, ale ono nevadilo, že teda on tam nebyl vidět. No byl. No, to jsou všechno vidět, to jsou cizí. To jsou cizí. Jo, vy jste to dubovali. Jenom dubovali. Dubovali, ne. Tak to Karel samozřejmě v tom má zkušenost. Já dělám, my se s Honzou známe právě s dubbingu, on mě bere na ty maďarský verze. Málo kdo mi namazal. Namazání je Karel nejlepší. Tak tomu rozumím, já jsem myslel, že se to natáčelo i jako přímo s těmi chovákama, že jinak vypadají. Promi, hele, divák není chytrý, ale přesvědčit ho, že Honzovi 16. To dá práci. To reklamní průmysl nezvládne. Když teda si zmínil znovu ten Gimple, který se nám tady furt tak jako vlastně vrací, jako takový boomerang, takové téma, která nad námi krouží, tak mě by zajímalo, jestli ty jsi byl schopný vlastně nějak jako utáhnout tu třídu, aby ti vlastně nekecal, jo? Aby jako jestli vlastně tenhle ten respekt, který učitel musí mít, jestli jsi s tím neměl problémy třeba na lyžáku. Já jsem měl jako jeden z mála svou autoritu, protože jsem měl samozřejmě 100 kg nadváhy, chodil jsem celý černým a když tam prostě ty ostatní kolegyně měly takový ty květovaný šaty bez těch rukávů a učili tam už 50 let, tak pochopitelně já jsem dokonce byl takový gentleman, že jsem si vlastně vybíral ty hlavní, ty velké přestávky, kdy jim tam ty žáci podrážejí nohy a budají tím kružítkem, tak já jsem tam prostě chodil a řezal jsem to, měl jsem chodil drobeček a když si všichni mysleli, že jsem je mlátil, já jsem věděl, že prostě nesmím být, že děti se nebijou, takže já jsem si vždycky jenom nechal jako do toho kabinetu, já jsem učil tu výtvar, pak jsem měl krásný takový kabinet šeřelej, že takový temný. Tam vždycky stačil jenom toho hajzla si přitáhnout a pojď sem, mašíku! A on tam takhle stál, že já jsem takhle se na něj díval, nikdy jsem mu neflákal, vlastně to byl větší jako pro něj strach, než kdyby ho tam seřezal. Takže kdyby ta rána skutečně padla. A ještě teda dva nejhorší asi zážitky, na které mě teda Univerzita Karlova nepřipravila nikdy, tak bylo, když jeden chlapeček, Marek Melničov, do dneska si to pamatuju, začal hodinu tím, že měl v puse potkanu. Teď si představ, že do třídy neseš tu třídní knihu, oni se zvednou a jemu tady koukal ten postav z kýtoši. Já měl zase o nějaký těžší den jsem měl, tak jsem úplně navalil, jo. Teď jako, já jsem si nebyl schopný vzpomenout vůbec nějakou příručku, jak se jako v takové situaci... Musel mít hlavně fenomenálně obrovskou pusu. Nebo to byl ten malusík, tak byl nějaký kolibří. Nebyl tak nějaký, že bych našel kuplnice, jako nějaký vyšlechtěliček to bylo, ale... A mě se tak udělal, mě tak naštval strašně, tak říkal, tak Marku, otoď se, ukaž se všem, tak on hrdině jako s tím ocáskem, takhle, že jako... Ty hajzle, 45 minut ho budeš mít v té držce. A to opravdu vydržel. Takhle mi teď ty slzy, já jsem jenom na stole, říkal jsem už 45 minut, Marečku, to dáš. Pak ho vyndal, bo vždycky jsem musel teda přidechovat, že aby se tam ještě utoká ve slinách. Tak to brčkem jste mu tam měli strčit brčko. A pak ho teda takhle vyndal, ten byl úplně umolousený chudáček. A teda jsem v šoku, musím říct, že... Můžu, Pavle, jenom do toho vstoupit. Ty jsi totiž říkal, že máš dva takovýhle zážitky, který je ten druhý. Ne, to nebyla nějak zlá. To byla taková ta doba, že ty kluci nosili, hlavně jaký ty hodně rozmazlený kluci nosili jaký ty copánky v závodě. Jestli byla taková ta éra, jo, a ty no, já ho měl ještě před loni. Já jsem tam měl teda opravdu jednoho fakt... Spletený ze tří. Dneska se teda měl smrada. Jako Mirek Moravec, A já jsem tam měl opravdu takovýho chlapeče, který fakt byl zlej, jako. Některý ty děti opravdu jako na nich nenajdeš nic krásného. Jako, tak a ten prostě ještě udělal tu věc, že jedný holčice, takový ty klasický, rostomlouštý, prostě ustřih oba dva ty copy. Jako v hodině? V hodině. Jsme vystřihávali jablíčko nebo něco takový, takový ty debilitý. On si byl s jablíčkem, no tak to je jasný. A já jenom vidím holka epileptický záchvat, tam nohy navazet pěnu, že a prostě oni takhle drží ty dva copy, že? A to bylo v sedmý třídě, jo? No nějaká pátá, šestá. A teď jako... Jste vystřihovali jablíčko? A když jsem se rád, já když jsem přijel den před tím z Ostravy, tak co jsem jim tam měl, jako tam byl rád, že jsi... Karle, já ti děkuju za tu poznámku, ono je otázka, jestli to bylo jako v ty tabulky správně, jestli no, jsi jako... Jestli jsi to celý hrát nepasil. Já jsem se tam nalekl podívat a do dneška se tam podle mýho vzoru vystřihujou jako jablíčka v sedmý třídě, no a on teda bohužel ustřih ty copánky a holčička záchvat, že já jsem no tak na tohle není žádná poznámka, mladí ty nemůžu, tak jsem ustřih ten jeho copánek, že jo. On to byl nějaký prostě fakt zasran, jako nějaký díl, tatínek byl tam nějaký předseda něčeho a to bylo teda
To bylo drsný. Co pánek byl drahej. Co pánek, jako já si říkám, hele, tak co lidi, mám prostě holčice, tak co já jsem měl, mě to přišlo taky docela vtipný, jako s tím potkanem, mě se to vyřešil a to byl průsad, to jsem málem opravdu jako musel odjít ze školy, protože takovýhle kousek lásku mě stál málem kariéru. Řekni mi teda, kromě tohohle toho hajzla s tím copánkem, teda, už jsi nenarazil na někoho, koho se ti nepodařilo nějak spacifikovat, vždycky to bylo jako... Vždycky jsem to dokázal a do dneška je to nádherný, že ty si samozřejmě ty děti nepamatuješ, zatímco oni tebe jo. V mým případě je to docela logický, že tajícího sněhováka nepoznávají každý den. A já se do dneška, já to jsem třeba do Národního divadla, tak je po mě ošuntělým oblečením, že nemám saka, že jo, a tam stojí jaký vystylovaný 30-letý člověk, nádherný. Zase v tom foaje, pane profesore, a teď se všichni otočí a čekají nějakýho, že jo, prostě tam stojí bůst takhle. Vy jste byl stejně nejlepší a to je samozřejmě nádherná, jako po těch letech, prostě když takhle hlásejí satisfakce, tak to člověk zapomene, jako vlastně prudili strašně. Říká Honza Kalina, náš první host, kterému v hovoru v tomto případě v tuto chvíli děláme drobnou tečku, aby se případně přepil do hovoru s dalším hostem. Čili já ti děkuji, to byl Honza Kalina. Který zůstává se svými zkušenostmi a samozřejmě taky se svou osobou, protože to je rozdělitelné zde s námi na tomto kožinkovém sofa, na kterém si zveme teďka v tuto chvíli dalšího hosta, kterou je již ohlášená fotografka Olga Štíplová, kterou tímto vítám. Já bych chtěla říct, že jsem hlavně bulvární novinářka, já nejsem úplně fotografka. Aha, tak to tedy a úplně... A fotit umíte? Jo. Tak to je pořád. A při tom našem vlastně kontaktním telefonátu jste říkala, že mám napsat, ale že jste fotografka. A i fotografka, ale jsem v první řadě bulvární novinářka, díky čemu jsem se dostala k člověku, který mi koupil dobrý mobil a díky tomu mobilu jsem se stala i fotografka. Jo, takhle, takže vy jste fotografka vlastně jenom na ten mobil. Jo. Aha, no tak to samozřejmě chápu, že radši teda se cítíte být tedy asi bulvární novinářkou. Ne, já mám strašně ráda fotky na mobil, já jsem měla digitální foťáček a i jsem měla zrcadlovku, ale tu jsem prodala, protože byla moc velká a těžká. A postrádala jsem intimitu, když jsem lidi fotila v různých situacích. Aha, a v jakých situacích fotíte, když teda je potřeba zachovat intimitu? V různých, kde můžu odhalit něco, co třeba jinde ne. Což je dáno tím, kde se pohybuje. Aha, tak pojďme si to rozebrat, protože tedy co odhalujete nejčastěji a na jakých místech? No, nejsou to ty věci, které jsou obvyklé v bulváru, což jsou obyčejně samozřejmě celulitída a bradavky. Já se zaměřuju na večercích na něco jiného a to je na různý motivace, proč tam ty lidi přišli a jak se u toho tvářejí. Jakým způsobem se dá na takové večírky dostat? My bychom to s Karlem velmi rádi vlastně možná zažili taky. Jo, aha. Jo. Tak člověk musí dostávat pozvánku a ta pozvánka je obyčejně. Ta pozvánka je obyčejně dostávána za účelem, že z vás pořadatel něco má, tudíž musíte být buď novinář, který pak dodá link, anebo musíte být celebrita, která dodá obsah na ten link. Aha. No a když teda nám to chybí, tohleto, ty obě ty vlastnosti, tak jak to třeba udělat? Jak to třeba teďka udělat? Já teda ale... Že Karel přeci jenom... Tak musíte být doprovod nějaké celebrity. No ale Karel by přece mohl být celebrita, on je solista příbramského divadla Příbramy. Tak to by nebylo. Tak proč? My jsme se třeba, já jsem vás viděl teď na cenách Alfreda Radoka v sobotu, tam já jsem samozřejmě byl, jo. Tam jsem byl taky jako doprovod. No ale Pavel tam byl jako můj doprovod. A já jsem vás nevychodila. Řekněte nám o tom světě celebrit víc. Vy jste si všimla, že my o něm víme jen velmi málo. Pojďme si to vzít jako, tak nějak jako procesně. Proč by takový Karel se nemohl stát celebritou a jak byste ho vlastně vylepšila, aby třeba na takovém večírku pro vás byl zajímavým objektem, abyste si ho jako Vláďu Jaborskýho někam zatáhla, vyfotila a třeba o tom napsala článek? Protože nezpůsobil... Nezpůsobil, teďka právě způsobuje. Protože nezpůsobil ještě žádný skandál. No ale co on teda dokáže po představení všechny. No a nebo v klubu u nás dole v suterénu, co máme v divadle. Jo, ale tam u toho nebyly žádný asi
lidi, kteří by to zvětšnili. Asi. No ale proč tam nejste? Protože mě tam nikdo nepozval. No, to, ale, vidíte, no, tak... a to je vlastně o tom principu vaší nespolupráce s médií. Ten, kdo se tam cve a kdo prostě na sebe upozorňuje i přesto nic neumí, tak ten tam prostě je. No, jenže tady je problém. Tady je jeden herec, který opravdu zatraceně umí. To no, znamená, tak to je možná ten problém. Jo, takhle. Takže kdo něco umí, tak vlastně jako je v rámci tohohle toho výjaví. Že tam nejsou vůbec žádní lidé na těch večírcích, kteří něco umí. Vůbec. Kromě teda dodávání obsahu do lidí. Tak jsou tam třeba lidi, kteří mají sex appeal. No tak počkejte, počkejte. To je věc, také neoklívá. I když možná, kdybychom to nějak jako spočítali, nebo se to spíš... Já tam chci. Ale že nevím, jestli třeba víte, že žena... No. Je jako polévka. Opravdu. A co to je za pořekadlo? Horká pálí, studená nechutná. Máte to. Můžete zopakovat ještě. To je hezký. To je hezký. No ne, počkejte, tak v rámci toho sex appealu jako připadá vám Karel a teďka to bereme vyloženě jako takovou rubriku, kterou Karel neslyší. Nějak jako třeba v takové stupnici, že třeba úplně nahoře se vám pofy. A úplně dole je třeba, já nevím, kde tak málo se křičí do show businessu. Bohuš Matuš. Bohuš Matuš. Ten je tak jako na nulce. Nebo je spíš v minus jedničce. No, tak to je... On je takový oplácaný divně, že jo? Může to být oplácaný a zároveň mít sex appeal, který je přitažlivý pro mladě. A vy právě jenom upozornil na to, kdo tady s náma sedí a proč nám ujíždí ta sračka. Tak vy byste musel přijít do provodu třeba nějaké modelky anebo playmate. A nebo třeba někoho typu profesionální celebrity, jako je Ornella Štíková. Profesionální celebrity. Ano. A tím byste si zjednal pozornost, protože byste byl najednou za toho člověka, který se dostal do jejího srdce. Já tady mám jednu hrozně zajímavou věc, která mě zaujala tady na našem webu, který má podtitul Čerstvá krev, pohlavní zmítání a drásavé emoce. Tak pojďme si říct teda, co je ta čerstvá krev. Vlastně, mně se zdá, že tím, jak je to uzavřené právě takové čerstvé krvi, jako třeba Karel, ten show business, takže tam vlastně se vůbec nemůže objevovat taková čerstvá krev. Bude teďka třeba v současné době čerstvou krví tohohle toho bulvárního prostředí? No, čerstvá krev je vždycky někdo, kdo na sebe upozorní, no čerstvá krev je prostě ten, kdo udělá skandál na čerstvým večírku, který se odehraje den předtím. Co, kdo? To se mění takhle každý den víceméně. V podstatě je to proměnlivý, vždycky je čerstvá... A teď vám aktuálně třeba poslední týden, nebo to je dlouho, ten starý. Způsobil nějakou takovouhle patálii úplně. Tak teď dneska zrovna třeba aktuálně jsme v Extra.cz, kde pracuju s Pavlem, tak dneska jsme připravovali článek o jedné slavomance, která... Slavomanka. Ano, slavomanka. To je běžný termín prostě pro obyčejné lidi, kteří nic neumí, ale kteří se chtějí dostat do médií. Vy tady taky píšete v jednom, že bulvár často pouze řvavými a místy opravdu neúplně vkusným způsobem odkrývá, co je společnost zač. Což mu pak onu společnost nutí se vůči němu a jeho aktérům vymezovat. To mě ale na tom zároveň baví. To jste nám tady řekla, to je všechno v pořádku. Ale teďka pozor. Jsem na rozdíl od davu intelektuálních křiklounů, což jsme v podstatě měli s Karlem. Jo. Nebo ne? Připadá to mi poněkud přístupnější. Dobře. Nebo vševědoucí hrdinů. To jsme možná my teda. No dobře. Už roky přímo u zdroje. Vy jste už roky přímo u zdroje. Vím, kdo a jak všechno vytváří. Kdo a jak všechno vytváří? Tak na klíčových pozicích bulváru jsou většinou opravdu vzdělaní a chytří lidi, kteří můžou být možná charakterově, když se mám mluvit na rovinu, tak můžou být smrdi a opravdu jsou velmi chytří. Smrdi? Jo. To řekla na rovinu. To je dost jednoznačný, jasný. Charakterově jsou to smrdi. Nebojí ve slaném se mnou. Mohou být. Mohou být, nebo ano. Ale ne, vždy jsou, ale mohou být. Mohou být. No a tito lidé zaměstnávají lidi, kteří jim dodávají vlastně ten obsah, kterému se pak může, se kterým se může ztotožnit obyčejný publikum a intelektuální publikum se tomu může vysmát anebo se na to povznést. A mě prostě baví být ve středobodu toho všeho, protože
nesnažím se nikomu dělat špatně a zároveň se snažím být ve středu dění toho, co to způsobuje a proč je to vlastně takový fenomén. Je nějaká věc, která by vás mohla od pokračování v tomhle tom biznesu, který děláte, obradit, že byste se na to vykašlali? Myslím si, že tenhle rok už se na to vykašlu, protože už jsem v tom dost dlouho. Že teď už tenhle rok, že už do konce roku, ne, pardon. Do konce tohle roku jako ještě, opak už ne. Vyloženě mám tenhle plán. Jo, a co budete dělat potom? To se určitě dozvíte. No tak my se samozřejmě na to těšíme. My vám děkujeme společně s naším prvním hostem Honzou Kalinou, naším druhým hostem byla Olga Páč-Štíplová, naším zvukařem, producentem a ředitelem celého tohoto programu je samozřejmě Kurt Gebauer. Mým pravidelným hostem, partnerem a kamarádem tohoto pořadu je solista Příbramské divadla Příbramy. My se s vámi samozřejmě loučíme, no a za měsíc, necelý měsíc, 15. dubna, v úterý těšíme s našimi dalšími novými hosty na vás, naše diváky, opět na setkání. Naschledanou. Děkujeme.